Strana 24, podíváme se na dolní žlutý rámeček, kde si připomeneme, co všechno víme o úhlopříčkách čtverce a obdelníku. Takže úhlopříčka čtverce obdelníku je úsečka, která spojuje jeho protější vrcholy. Podíváme se do čtverce A, B, C, D, podíváme se na protější vrcholy, takže vidím tady vrchol A a jeho protější vrchol C, úsečka, která tyto dva body spojuje, je úhlopříčkou tohoto čtverce, je to úhlopříčka AC, modře znázorněna a je tady ještě jedna dvojice protějších vrchol. Vrcholu. Vrchol B má protější vrchol v bodě D propojen úsečkou, která tvoří úhlo tohoto čtverce. Podíváme se ještě do obdelníku KLMN a budeme vyhledávat protější vrcholy. Vrchol K má protější vrchol v bodě M, propojený úsečkou KM, která tvoří úhlo tohoto obdelníku a ještě jedna dvojice protějších vrcholů. Vrchol L má protější vrchol v bodě N, propojený úsečkou, která tvoří úhlopříčku tohoto obdélníku. Tak, teď jsme si ukázali, jak najdeme úhlopříčky a jdeme na vlastnosti, které mají úhlopříčky čtverce a obdélníku stejné. Bod, ve kterém se úhlopříčky protínají, se nazývá průsečík uhlopříček, například bod T, ten nalezneme tady v obdelníku z D bod T a vidíme, že se úhlopříčka KM protíná s úhlopříčkou NL právě v tomto bodě T, který tedy nazýváme průsečík úhlopříček. Nalezneme průsečík úhlopříček i ve čtverci, takže úhlopříčka AC se protíná s úhlopříčkou DB tentokrát v bodě s, čili bod S je průsečík úhlopříček v tomto čtverci. Průsečík se nachází v polovině úhlopříček. Proto má od všech vrcholů čtverce obdélníku stejnou vzdálenost. Tak to si musíme trošku ukázat. Takže tento bod S je v polovině těch úhlopříček. Co to znamená? Že délka úsečky A S se rovná délce úsečky S, C, ale také je shodná s délkou úsečky SB nebo BS a SD. Podíváme se i do obdelníku, takže bod T je průsečík, čili je v uprostřed těch úhlopříček, čili délka úsečky KT se rovná délce úsečky. TM a to se rovná délce úsečky TL a také se rovná délce úsečky TN. Tak jdeme postupovat dál. Úhlopříčky popisujeme jako úsečky, například úhlopříčka AC, úhlopříčka KM. Jasný? Úhlopříčky můžeme popsat i malými písmeny, například M, NOP a to máme tady. Takže úhlopříčky v obdélníku se nazývají O a P a úhlopříčky v tomto čtverci se nazývají M a N. Každá úhlopříčka dělí čtverec, obdélník na dvě stejné části, trojuhelníky. Obě tyto části mají stejný obsah i obvod. Tak to si zase ukážeme. Tak, progumujeme, vezmeme nějakou barvičku. Takže úhlo A, AC dělí ten čtverec na tento trojuhelník a tento trojuhelník. Na trojuhelník ACD a trojuhelník ABC. Oba tyto trojuhelníky, jak tento, tak tento, mají stejný obsah i obvod. Ale pozor, my můžeme ten čtverec rozdělit i podle úhlopříčky M na trojuhelník BCD a na trojuhelník BDA. Potom mohu říct, že tento trojuhelník i tento trojuhelník Mají stejný obsah i obvod. Podíváme se ještě do obdelníku, takže uhlopříčka O nám rozděluje obdelník na dva trojuhelníky: na K, M, N, L a K, L, M, K a tento. Trojuhelník a tento trojuhelník mají stejný obsah i obvod. A ještě můžeme ten obdélník rozdělit pomocí úhlo P. Takže tato rozděluje na dva trojuhelníky LMN a LNK. Takže tady o trojuhelnících, těchto dvou trojuhelnících, můžeme říct, že mají stejný obsah i obvod. Tak to bylo to, co mají úhlopříčky, čtverce a obdélníku stejné. No a nyní se podíváme na vlastnosti, které mají úhlopříčky, čtverce a obdelníku rozdílné. Tak si to tady trošku vygumujeme, abychom do toho zase mohli dál psát. Tak, co mají tedy rozdílné úhlopříčky čtverce? Úhlopříčky jsou na sebe kolmé, takže úhlopříčka M a N jsou vzájemně kolmé, takže všechny tyto vnitřní úhly jsou pravé. Úhlopříčky dělí čtverec na čtyři stejné části, takže pozor, tady ty čtyři trojuhelníky, které jsou vytvořeny pomocí úhlopříček, mají stejný obsah a stejný obvod. A teď se podíváme na obdelník, takže úhlopříčky na sebe nejsou kolmé. Takže to je ten rozdíl. Úhlopříčky ve čtvercích jsou kolmé a tady nejsou kolmé. Úhlopříčky nedělí obdelník na čtyři stejné části, dělí obdelníky na dvě dvojice stejných částí. Takže to už jsme si ukazovali. Takže vidíte jasně, že tady jsou dva, ty čtyři části nejsou všechny stejně, stejně velké, ale dělí to na dvě dvojice stejných částí. Takže tyto dva trojuhelníky, mají stejný obvod a obsah a ještě tyto dva trojúhelníky mají také stejný obvod a obsah. Tak, já si myslím, že jsme si dost podrobně připomněli všechny vlastnosti úhlopříček, čtverce a obdélníku, ty, které mají stejné i ty, které mají rozdílné. No a doufajme, že všechny tyto informace budeme moci využít v následujících cvičeních.